Chybí Tomy? Dobře, chybí Tomy, bohužel. Je zde Tomy ještě? Bohužel nemůžeme čekat, pokud Tomy, jedeme Tomy. Jsi pomalý Tomy. Už je, každý bude mít 30 vteřin. Musíte se předvést, jeden z vás postoupí. Téma bude protest, ano. Téma bude protest, každý bude mít 30 vteřin. Začíná malý man. OK, chcete slyšet ten protest? Pojďte ruky! Chcete slyšet ten konec? Co? Jdeme na to! Chtěl bych jsem protestovat proti vám všem, lebo dneska jsem vám přišel asi pokazit ti den. Dáme 10 máma rukou a má to celky v piči. Protestuje asi lidi všetky zahraničí, Maruka nesnaží, házej na ně vajíčka. Všichni chtějí slyšet, jak repuje má babička, ale má to celkem v piči. Proto musím ti tvrdit, proto dneska vidím, jak Paroubek velmi smrdí, proto Mlina tvrdí. Musím to tu prostě dát, protestovat, anebo tu se zajebat. A to lidi nebudu první, oni můžou přemýšlet, já ne? Nebo protest jsem ten nejdrzejší brek, jo? Protest je špatný, protest je trapný. Pojďte, je to celkem dneska věva je špatný. Musím být první, je to celký defekt. A je to pouze Radko, zvezete mi defekt. Ano, defekt. Tomy, jak to bude Tomy? Nevím, lidi, ruce nahoru. Já jsem dostal téma protesty. Dejte po plážu, lopatu a pělesty. Dejte cesty, oranžovou nebo zelenou, protože já mám rád červenou. Dáme protesty, protest proti sexu. Kámo, protesty proti komisaři sexu. Dáme protest na sex. Končíte čuráky, polikáte na ex, protest proti rapu. Já protestuju proti celému světu. Protestuju proti věru, proti všem hodným světu. Protestuju. Roasty, to byl Tomy. I see you protest. OK, jo, budu protestovat o to, jak dneska bylo špatně, chápeš, dal jsem se brko, hned by to bylo, hej, chápeš, teď jsem tady, to piči, pojď dneska, OK, dneska musíte lidi tleskat, protože protest jsem přišel jsem to získat a proto jsem přišel, chápeš, to je piči, a já to nedám, dneska nezničím, dneska budu absolutně v obyča, lidi jsou v prdeli, chápeš, oni tady velej, oni vůbec nevědí, a co to je tohle, to fakt blbě mi, a co to je, co jsem přinášel, protože jsem se nakazil, jako nemocí, chápeš, to je absolutně v píči, dneska v týdletí, to se skončím a budu v prdeli, absolutně a zítra i v neděli, Krus! Jo, takže každý frajer tady má protézu, tady každý říká, Ivolka říká, já tam nevlezu, je to tak, bracho, ty chtěli na je to tak, bracho, musím tě rozjebat, každý holka mě taky říká, já tě chci jebat, je to tam, je tu mám, je to taky tady ten dom, nebo jak se mu to říká, jeho mama za to pěká, že je tu vůbec porodila, že je tu navnadila, jo, vidí tvoji budoucnost, vidím ten čas, nebudeš dělat na vás naftu, budem se šiklovat, je to tak, bracho, musím tě rozjebat, tady každýho z vás, musím absolutně sudat, jedu tady, celý kamikaze klub, každý tady, Děkuji DJ, stopni hudbu. Jak se vám líbil Tomy? Jak se vám líbil Tomy? Jak se vám líbil Krus? Jak se vám líbil Roasty? Jak se vám líbil malý man? Je to tak, porota mi dala signál, že postupuje malý man. Malý man, prosím zapsat malého mena.